Velikonoce jsou za dveřmi a tak je dobré zahnat zimu a konečně přivítat opravdové jaro. Děti ze základní školy v Petřkovicích si při velikonoční výstavě připravili krátké vystoupení a přítomným rodičům zaspívali. Každoroční velikonoční výstava připomněla zvyky i tradice, jako je pletení košíků a karabáčů neboli pomlázek, malování vajíček či pečení perníčků. Zahájili jsme dneska výstavu velikonoční, vlastně výstavu v Petřkovicích už 10. Ne teda jenom velikonoční, ale včetně vánočních, je to 10. výstava dneska. Takže trochu praxe už v tom máme, ale přesto se snažíme, aby návštěvníci, nejenom obyvatelé Petřkovic, ale všichni návštěvníci byli spokojeni. Vymýšlíme, snažíme se vymyslet nějaké novinky. Jednu novinku máme na dnešní výstavě. Nám dokonce vystavuje jeden muž, což teda ještě nebylo. Vystavuje ze svých cest po světě, po Amazonce a vše vystavuje různé předměty. A je to moc hezké, takže to jsme si říkali a sklidilo to velký úspěch. No, vystoupení bylo moc pěkné, děti byly vždycky šikovné. Nám se to moc líbilo všem. Výstava je kouzelná, já myslím, že se každému bude líbit. Je tady, jsou tu i nové věci, které ještě nikdy nebyly, třeba kamínky, motýly a brouci. Kdybych měla tolik peněz, tak by si vybrala všechno. Bezvadné, já si myslím, že naše děti nikdy nezaháleli a vždycky se snažili udělat pro naši obec a naši školu jen to nejlepší. Samozřejmě nechyběla ani Morena. A právě jí spěchali děti hned po představení vhodit do místního potůčku, aby to jaro konečně dorazilo. Cestou tak přiříkávali říkadla k vyhnání zimy. Na jejich bezpečnost dohlíželi městští policisté z Ostravy a místní hasiči. Já si myslím, že to je důstojné zakončení letošní zimy. Jednak ta výstava, která je uspořádána svazem žen, Petřkovickým svazem žen, je tedy to přivítání jara, které se všichni těší a myslím, že děti to potrhli svým vystoupením a myslím si, že i oni budou rádi, když už přijde jaro a potom i to léto a bude pěkně. Zlou a nechtěnou Morenu pak zapálili hasiči a její tělo tvořené z nemocí, bídy a smrti hodili do řeky. Mařenu neboli Morenu, bohyni zimy, jsme upálili, hodili do vody a oslavili jsme svátek jara. Dle tradice je tedy v Petřkovicích smrt a neštěstí pryč a spolu s jarem do obce přišla radost do života a nový dech. Z Petřkovic Simona Janíková.